Dneska, 26. prosince 2013, jsem jela na projížďku na kole. V chodově u Karlových Varů to vypadá spíš na jaro než na zimu. Ptáci se vracejí, sníh roztává, roste tráva a plevel. No usuďte sami, zda se matka příroda nezbláznila, anebo jestli je to takhle normální. Pro televizi Prima, Chmová Irena, budu na Primě.